Takže ještě rychle, jenom pár věcí, které víte o Duchu Svatý, mě řekněte, jenom tři věci. Je to osoba, výborně. Co to? Parakle, co to znamená? Přímluvce, utěšitel, zastánce. Stejného druhu jako Ježíš, výborně. Jo, alos, parakle, co? Že je svatý, výborně, to je důležitý totiž na něm, jo. A tak je to osobnost, že jo, má emoce, má mysl, mluví, je učitel, ten, kdo nám připomene všechny věci, že jo. A Duch svatý je úžasnou boží třetí osobou, o které často toho lidé ani křesťané moc neví. Přesto celý ten základ je v tom, že Ježíš říká právě, že jo, já budu žádat Otce a on vám dá jiného utěšitele. A pamatujete si, jsem se tady zeptal, kdo byste chtěli, aby Ježíš teďka k vám přišel a vy byste se ho mohli zeptat, no co byste chtěli. Pamatujete si, lez rukou. Něco nechápeme tím pádem, je to tak? Protože Ježíš řekl, amen, říkám vám pravdu. Je pro vás dobré, abych odešel. Jestliže neodejdu, přímluvce, utěšitel, parakletos, ten duch pravdy, ten učitel, ten k vám nepřijde. Jestliže odejdu, pošlu ho k vám. My bychom, kdybych já se vás zeptal správně, měli bychom správné pochopení a zeptal bych se vás, chcete, aby Ježíš přišel za váma a museli se něco zeptat. My jsme řekli, a proč? Teď máme Ducha Svatého. To by měla být odpověď, ne? Jo, Ježíše bychom si museli půjčovat mezi sebou, že? Jeden den bude u Holasu, jo? Teď Holasu by ho nechtěli pustit, jo? A je to tak? Ale Ježíš říká, přijde někdo, kdo je úplně stejný v té podstatě, jako jsem já. Ve skutečnosti je to tak, že veškerý to vyučování, veškerý to kázání a uzdravování, vyhánění démonů, které jsem dělal skrze něho, jo? On říká, s vámi je a ve vás bude. A my potřebujeme objevit tuhletu úžasnou osobu Ducha Svatého, která přišla, která byla církví trošku kam si strčená do kouta, zasnuto. A není úplný pochopení toho, kdo je to Duch Svatý, protože samozřejmě tak, jak přišlo etniční hnutí, tak, jak přišlo znové objevení osoby Ducha Svatého, tak spousta křesťanů hned vyskočila a řekla, no nemůžete takto mluvit o Duchu Svatém, vy to křesťanství děláte duchocentrické namísto kristocentrické. No, je to tak, že samozřejmě, když Ježíš chodil po téhleté zemi, byla spousta farizeů, kteří hned vyskočili a řekli, vy nemůžete následovat Ježíše, my následujeme jeho v Boha, jo. A ve skutečnosti jediná možnost, jak poznat Boha Otce, bylo poznat Ježíše, prostě jinak to nešlo. Jediná možnost, jak znát Ježíše v dnešní době, je znát Ducha Svatého, jinak to prostě nejde. Jo? Protože on nepřišel ve vlastní jméno, ale přišel zjevit Ježíše Krista, jeho charakter, jeho lásku, jeho pokoj, jeho radost. Rozumíte? Prostě takhle to v té trojici funguje. A kvůli tomu nepochopení často křesťané volají svoje otázky kam si do nebe, nebo do stropu, jo? Namísto toho, aby využili toho učitele, který je s nima. Jo? Protože o tom to je. My bychom chtěli, aby Ježíš za náma přišel, aby jsme se ho mohli zeptat na něco, že? Možná nejsme zvykli se zeptat Ducha Svatého na něco. Jak se můžu ptát Ducha Svatého na něco? Jako pokud ne, potom Ježíš lhal. Potom to není lepší, že odešel, je to tak? Potom Duch Svatý není ten stejného druhu. Je to tak? Pokud se nemůžu Ducha Svatého zeptat na stejné věci, na které bych se zeptal Ježíše. Proto křesťané si říkají, aha, Duch Svatý asi někdy může mluvit, když bude chtít ke mně, ale já... Je to osoba, ale člověče. Je to osoba. Jako přivítat osobu ve svém životě, jako hosta, jako někdo přišel, je slušnost. To není o hluboké teologii. Chápete to? A prostě tak to je. Tady je třetí osoba Boží Trojice, která byla poslána poté, co Ježíš vyšel a byl poslán do nebe. On říká, že přijal od Otce a poslal Ducha Svatého církvi a Duch Svatý je v prvé řadě osoba. Až potom je to, Boží slovo nám říká, ta přijmete moc Ducha Svatého přicházejícího na vás. On neříká, že Duch Svatý je moc. On říká, vy přijmete moc Ducha Svatého. Přijde Duch Svatý a on má tu moc. On má to pomazání, on má tu radost, ale on je osoba, která přichází a přišla na den letnic.
A ve skutečnosti už tady byla, jo? To je trošku na jiný vyučování, co to znamená, že Duch Svatý je přítomen a co to znamená být ponořen do Ducha Svatého, tak jak to známe jako novozákonní věřící, jejíž duch byl obnoven. Ale tohle já jsem tady všechno už probral, tak jsme to tady promixovali, všecko už to musíme, že to známe, všecko úplně podrobně. Takže to vyučování o tom, kdo je Duch Svatý, že to je osoba, že on přišel, aby byl naším parakletem, zatímco Ježíš je naším utěšitelem v nebi, naším přímluvcem v nebi, u Božího trůnu, Duch Svatý je naším přímluvcem tady na zemi. Pokud se cítíme opuštění a chtěli bychom si promluvit s Ježíšem, jako tak asi úplně nechápeme, proč je tady Duch Svatý. Je to tak? Dává vám to nějakou logiku? Jo. Takže tohle to potřebujeme vědět. Pojďme se podívat. Já teďka se jenom krátce dneska podívám, protože ještě budeme v Večeři Páně. Podíváme se do knihy skutků na některé věci. Když jsem tady asi dvakrát vyučoval knihu skutků, tak já jsem říkal, že ve skutečnosti, my to máme jako knihu skutků apoštolů, ve skutečnosti jsem říkal, že to je kniha skutků Ducha Svatého. Jo? Celá kniha skutků je víceméně o Duchu Svatém, o tom, jak on byl poslán, aby zbudoval církev, aby vedl věřící, aby skrze ně působil a tak dále. Čili pokud chcete vidět, jak Duch Svatý působí v církvi, přečtěte si knihu skutků, je to velmi důležité. Pojďme se podívat hned do první kapitoly knihy skutků. Já půjdu rychle, mám těch odkazů hodně, ale přečteme si jenom tak hodně rychle, zběžně. Kniha skutků dává na Ducha Svatého zcela neobvyklý důraz. Jo? Je to schválně, aby jsme si uvědomili, aby opravdu do církve skrze to vyučování proniklo to, kdo Duch Svatý je, a že se bez něho prostě neobejdeme. Že církev není žádná lidská organizace, nevznikla jako lidská organizace a nemůže pokračovat jako lidská organizace. Pokud se z církve stane lidská organizace, tak to je jenom prázdný. Jo? Protože Duch Svatý založil církev, jo? My to uvidíme. Je to církev Ježíše Krista, kterou založil Duch Svatý. A hned v první kapitole knihy skutků, a když je hned druhý verš, je napsáno. Předtím je, co Ježíš začal dělat i učit, až do dne, kdy byl vzat z hůru, když skrze Ducha Svatého dal přikázání apoštolům, které vyvolil. Všimněte si, co tady je zdůrazněný o tom, když Ježíš dal to přikázání, že to přikázání dal skrze Ducha Svatého. Hned na začátku skutku se nám ukazuje a zjevuje a zdůrazňuje, ne, že by to bylo jako, že bychom nemohli říct, no tak on to skrze Boha udělal, nebo zvedení Božího, jo. Ale kniha skutku prostě ona schválně tam dává tu třetí osobu, jo. Ono není nic špatného, nemusí říct, jako jestli Duch Svatý mi řekl, nebo Bůh mi řekl, to je jedno, jo. Ale v knize skutku schválně je ukázáno, který Bůh to byl, třetí osoba Boží Trojice, že to byl Duch Svatý. Jo? Prostě nám to chce nám nasměrovat k tomu, kdo byl, kdo přichází, že Duch Svatý byl v Ježíši a teď bude v nás. On říká, s vámi je, ve vás bude. Takže tady se nám ukáže, že Ježíš, pokud něco dělal, pokud dával nějaké příkazy, pokud něco vyučoval, tak to bylo skrze Ducha Svatého. Nebylo to z Ježíše samotného, když se podíváme do té doby, než on byl pokřtěn v Jordánu, tak nevidíme, že by ani Ježíš byl nějakým učitelem, ani že by byl nějakým, kdo uzdravoval, vyháněl démony, cokoliv takového. Všimli jste si? Z toho plyne, že všechna ta služba začala tehdy, když Duch Svatý sestoupil na Ježíše. My jsme se minule říkali, že Duch Svatý sestoupil jako holubice, když Ježíš dělal co? Když se modlil. Že já jsem říkal, že to si neuvědomujeme někdy. Já jsem říkal, že přítomnost Ducha Svatého a navštívení té slávy Ducha Svatého je vždycky spojeno s tím, že se církev modlí. Že my se modlíme jako jednotlivci. Znovu, chceš zakoušet Ducha Svatého, musí žít do modlitby. Do toho, že ho zveš do svého života, že uctíváš Ježíše, že dobrořečíš Bohu, že vítáš Ducha Svatého ve svém životě a on ti zjevuje Ježíše a zjevuje ti Otce a ty o to víc oslavuješ Ježíše. A prostě takhle to funguje v té Boží Trojici. Takže my vidíme a Boží slovo hned nám na začátku ukazuje, že Ježíš dělal věci a když je dělal, když je říkal, když je konal. Ježíš říká, já vyháním démony prstem Božím.
anebo Duchem svatým na jiném místě. Já už jsem vám říkal, že prst, ruka, paže jsou všechno synonyma pro Ducha svatého. Takže my vidíme, že Ježíš vyháněl démony Duchem Božím skrze pomazání, skrze Ducha svatého. Znovu, nebylo to z jeho síly, bylo to ze síly Ducha svatého, protože Ježíš přišel jako syn člověka a potřeboval to pomazání tak, jako ho potřebujeme my. No. Proto nám Ježíš řekl, že ti, kdo uvěří ve mě, budou dělat věci, které já dělám. Jo, protože přijmou toho stejného ducha a budou mít k dispozici to stejné slovo, ty stejné boží přísliby. Čili ten potenciál přijmou stejný. A pojďme do veršů 4 až 8 v první kapitole Skutků. A to je napsáno, když se shromáždil, přikázal jim, aby neodcházeli z Jeruzaléma, ale očekávali Otcovo zaslíbení, které jste, jak řekl, slyšeli ode mne. Neboť Jan totiž zajisté křtil vodou, ale vy budete pokřtěni Duchem svatým po těchto nemnoha dnech. Když se tedy spolu sešli, zeptali se ho, pane, obnovíš pro Izrael království v tomto čase? On jim však řekl, není vaše věc znát časy nebo doby, které Otec uložil ve své moci, ale přijmete domoc Ducha svatého, přicházejícího na vás, a budete mi svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku i v Samaří až do posledních končin země. Takže všimněte si, že shromáždil udělal co první? On říká, aby neodcházeli z Jeruzaléma. Jo? A my víme, že se v té době zjevil zhruba 500 bratřím, jo? To se nám říká i potom dál v písmech, že tam bylo na začátku nějakých 500 lidí. On přichází k ním, aby neodcházeli z Jeruzaléma, ale očekávali na to zaslíbení, tak jak jste slyšeli, že Jan křtil vodou, vy však budete pokřtěni Duchem svatým. To slovo pokřtění je tam slovo baptízo, to znamená, tak jako Jan ponořoval do vody, vy budete ponoření do Ducha svatého. Jo? To je to, co je tam napsáno. Počkejte, až se to stane. Do té doby nešilte, neříkejte si, hele, musíme to rychle udělat, jo. Počkejte, až budete vyzbrojeni moci z výsosti, jo, až budete pokřtěni Duchem svatým. Je zajímavý, že to řekl zhruba 500 lidem, den letnic je zhruba po 10 dnech od té doby, kdy jim to řekl, kolik lidí vydrželo těch 10 dnů čekat? No, už to slyším tam šeptání, že někdo ví, kolik lidí bylo v horní místnosti? 120, to jsou základní věci lidí, to musíte bezpodmínečně znát. Jo? A takže všimněte si, že během 10 dnů se smrskl ten počet z 500 na 120. Jo? Možná některý lidi nechtěli těch 10 dnů čekat. Možná některý vyrazili hned, ale už o nich nic nevíme, že? Je to tak? Takže Ježíš říká, počkejte. Počkejte, protože pokud budete chtít cokoliv dělat ze své vlastní síly, tak neuspějete. On říká, počkejte, až budete pokřtěni, nebo doslova, až budete ponoření do Ducha svatého. Protože já už jsem vám tady ukazoval v těch minulých kázáních, že jsou tady dvě zaslíbení starozákonní, že jo, jednak, že nám Bůh dá nové srdce a nového ducha, a to druhý, že do našeho nitra vloží svého ducha a učiní, aby jsme se řídili jeho nařízeními a poslouchali jeho řády. Jo? Takže on říká, to Ačko už máme, dobrý, fajn, jo? Teď potřebujeme ještě to B, jo? Potřebujeme ještě toho božího ducha, novýho ducha už máte. Protože v té době oni věřili v Ježíše, Ježíš už byl vzkříšen, je to tak? Byl vzat na nebesa, všechny podmínky pro to, aby mohli být znovu narození, aby byli novým stvořením v Kristu, byly splněny, pokud věřili v něho, byli spaseni ty lidi, jo? Tyhlety. A akorát my vidíme, že přesto, že tohle to byl, on říká, počkejte. Jo? On říká, počkejte, až budete ponoření do Ducha svatého. Jo? Takže 120 vydrželo, my víme. Jo? A já si říkám, že co dělali v té horní místnosti zase? Modlili se tam, představte si. Jo? A takže to nám hodně říká. Vy víte, že já prostě jsem úplně ujetej na to prostě kázat o modlitbě. Jo? A protože já vím, jak je to důležitý. Já vím, jak je to důležitý v mém životě, já vím, jak je to důležitý v životě církve a já vím, jak je to důležitý pro to, aby vůbec něco se stalo, aby věci se mohly dít.
Jo? Protože za tu dobu, co jsem křesťanem, jsem trošku mohl nahlínout do duchovního světa. A já vím, co vládne, já vím, co rozhoduje. Jo? Já vím, čím jsou ovlivňovány tyhle ty materiální věci a tahle ta realita, kterou my vnímáme. Jí je nadřazená realita Boží. A ta realita Boží skrze víru, skrze modlitbu může vstoupit do té současné reality tohohle světa. Víte to? Může vstoupit do reality tvýho života a změnit okolnosti. A jak se to stane? Já nevím. Ale to nevadí, oni ani fyzikové dneska nevědí, jak to funguje, takže si s tím dám té hlavu. A takže co on tady potom říká dál? Že oni mají spoustu, to říká, když se tady spolu sešli, zeptali se ho, pane, obnovíš pro Izrael království v tomto čase? To byla legitimní otázka, protože oni čekali obnovení jako toho království izraelského. A on jim říká, není vaše věc znát časy nebo doby, které otec uložil ve své moci, ale přijmete moc Ducha Svatého přicházejícího na vás a budete mi svědky. Jo? Ta moc přichází od Ducha Svatého, od osoby. Jo? To není moc jako taková, to je nějaká elektřina, na která na tebe přijde. To je osoba, která přichází do tvýho života, která nese veškerou tu Boží moc. Ta moc, o které se tady mluví, ta moc dunamis, uvědom si, že to je ta moc, která všechno stvořila. Boží slovo říká, že na začátku země byla pustá a prázdná, ale nad vodami se vznášel Duch Svatý. Je to tak? A Bůh řekl, buď světlo, buď hvězdy, buď to. Když se dneska díváte, já nevím, jestli se rádi díváte na takový ty pořady třeba o vesmíru. Jo? Prostě ty krásný hvězdokupy, jak jsou tam. Jo? Ty mlhoviny, víte, z čeho jsou ty mlhoviny stvořeny, že to vypadá jak mlha? Z miliard a miliard hvězd. Je tam tolik, že to vypadá jako mlha. A když to ještě přiblíží, tak to má krásný barvy. Smaragdový a modrý a zelený a nádherný. Víš, že všechno tohle to stvořil ten Duch Svatý, který žije ve tvým vnitru? Že to je ta moc, kterou si přijímáš s Duchem Svatým? A takže přijmete moc Ducha Svatého, přicházejícího na vás, nám říká Boží slovo. Jo? Ale není to jenom moc, je to moc Ducha Svatého. Duch Svatý je majitelem té moci. Jo? Jo, to třeba jako třeba, kdyby Laďa byl bohatý ženích, jo, a když ho Pětka brala, jo, tak by řekl, přijme všechny ty peníze toho ženicha, který ho si vemeš, jo. No, on jí nedá ty peníze, ani by si ho vzala. Chápete to? A takže úplně stejný je to s náma. My přijímáme Ducha Svatého, s ním přichází ta moc, s ním přichází to pomazání, to všechno on nese v sobě. Je to duch, proto se dokáže vyjadřovat skrze duši a skrze tělo. A tak, co tam máme dál? Pojďme do 1.16. A to je napsáno, bratři, muselo se naplnit to písmo, které Davidovými ústy předpověděl Duch Svatý o Jidáši, který se stal vůdcem těch, kdo zajel Ježíše. Nebo byl započnen mezi nás a tak dále. Tam je potom citováno to starozákonní písmo, protože samozřejmě tohle to bylo předpovědno ve starém zákoně. Znovu tady vidíme jednu zajímavou věc. Bratři, muselo se naplnit to, co písmo, které Davidovými ústy předpověděl kdo? Duch Svatý. Dokonce máme spoustu míst, nebo máme verše, kde je napsáno a Hospodin řekl, ale v Novém zákoně ve Skutcích jsou připisovány, že to řekl Duch Svatý. Jo? Znovu je tam to zaměření v tom Hospodin, v tom Bůh, na tu třetí osobu, na Ducha Svatého. Jo? On to ve skutečnosti řekl Duch Svatý. Bible říká, Duchem Božím žádné proroctví nevzniklo prostě na základě lidského intelektu, ale Duchem Božím byli unášeni. Jo, ti, kteří to řekli. Jo? Takže my vidíme, že Duch Svatý stojí za písmem. On je autorem. My víme, že Ježíš je písmo, které se stalo tělem, tam je to propojení v té Boží trojici, ale Duch Svatý, prostě on vytvořil to písmo. On to řekl. Jo? Všimněte si, Duch Svatý to řekl. Jo? O Jidáši. Jo? Takže ve starém zákoně to takhle vůbec nevidíme často.
Jo, tam vůbec nám to není rozkryto, tam máme nějaký písmo, ale nový zákon, zejména skutky nám odhalují, to byl Duch Svatý, on v tom starém zákoně jednal, on tam činil skrze ty lámy, jako teďka, když ho můžete přijmout, oni ho stejně jako naplno přijmout nemohli, jako vy, ale vy ho teď přijmout můžete, tak pojďme se o něm dozvědět všechno, co dělal, že jo. Takže Bible říká, že to písmo řekl Duch Svatý. A pojďme do 5. kapitoly, že to je známý, tady máme Ananiáše a Zafíru, to jsme brali nedávno. Tak. Takže ale pojďme se na ještě podívat. To je také povedený pár, jo. A předtím ve 4. kapitole se nám říká, že křesťané v prvotní církvi sdíleli všechny věci, že Barnabáš, znáte Barnabáš, víte, co znamená Barnabáš, to jméno? My jsme tady několikrát probírali, jasně. Barnabáš, co to znamená? Syn potěšení, kdo to řekl? Pavlína. To, že nemáme žádný ceny, ale nevadí. Takže znamená to, já jsem to vlastně říkal včera. Tak ale to je... Takže Barnabáš byl syn potěžení. Když se podíváte na Barnabáše, to byl ten člověk, který se ujímal, který se ujal Saula, když církev ho nechtěla přijmout a tak dále. To bylo na další vyučování, ale Barnabáš předtím prodal pole, který měl na Kypru, přinesl prachy, prostě ty peníze, který za to měl k mnohou apoštolům a všichni říkali, dobrý Barnabáš, chvála Pánu. Jo? A byl tam Ananiáš a Zafira, oni taky chtěli být jako známí, oni taky chtěli mít jako úctu od církve. Jo? No, ale zase se jim to nechtělo všechno dávat, jo. A já už jsem tady o tom mluvil, čili to projdeme jenom rychle. Jeden muž jménem Ananiáš. Počkejte, já se ještě podívám, jen naši se svou manželkou Zafírou prodal pozemek a s vědomím své manželky z těch peněz lstivě ubral. Proto přinesl určitou část a položil k nohám apoštolů. Petr však řekl, Ananiáši, proč Satan naplnil tvé srdce, aby zlhal Duchu Svatému. A lstivě ubral z těch peněz za to pole. Což pak nebylo tvé, když zůstávalo neprodané, a když bylo prodáno, bylo ve tvé moci. Proč ses tedy ve svém srdci rozhodl k takovému činu? Nezalhal si lidem, ale Bohu. My vidíme, že Duch Svatý je Bůh, tady jednoznačně. Proč si lhal Duchu Svatému? Jo, znovu, všimněte si, že vypuchnul, že lže Duchu Svatému. Mohl říct zrovna, ty si nelhal lidem, ale Bohu. Je to tak? Ale všimněte, že právě ta kniha skutku nám chce zdůraznit, že ten Bůh, který tady je, že to je Duch Svatý. Jo? Jako by nám neustále říkala, hele, ano, je to Bůh, ale je to Bůh, Duch Svatý. Bůh Otec sedí v nebesích, Bůh Syn sedí po jeho pravici ve slávě. A Duch Svatý je tady s tebou, Duch Svatý je tady v církvi. On, když lžeš někomu, tak lžeš Duchu Svatému v ten moment. To je třetí osobě Boží. Tak, a já už jsem vám totiž říkal, že lež, teda hřích Ananiáše a Zafiry nebylo v tom, že nedali všechno. Víte to? Oni nemuseli dělat vůbec nic. Bylo tvoje to pole. Mohl si s ním dělat, co jsi chtěl. Jo? Pokud bys jim řekl, hele, já prodám ho a dám třetinu církvi a tři čtvrtě si nechám, ale přišel bys, hele, tady je třetina, nikdo by se na tebe nezlobil, všichni by řekli, super, jo. Ale ty jsi řekl, hele, já si půlku nechám a řeknu, že to je všechno. A to je problém. Jo? A že člověk by si to pastorskýho hlediska řekl, tak proč byl Petr nespokojený, tak přesli do sbírky, ne, dost peněz. Ale ne, Duch Svatý má jiný uvažování, že Duch Svatý prostě vidí, že tady se někdo začíná chovat pokrytecky, že prostě něco jiného říká, něco jiného dělá, a Duchu Svatýmu se to právě vůbec nelíbilo, že vidíte to? A nelhal si lidem, ale Bohu. Když pak Ananiáš uslyšel ta slova, padl a vypustil duši. A na všechny, kteří slyšeli, to slyšeli, přišla veliká bázeň. Mládenci tedy vstali, zabalili ho, vynesli ven a pochovali. A stalo se, že po uplynutí asi 3 hodin přišla i jeho žena, která nevěděla, co se stalo. Petr jí tedy řekl, pověz mi, zda se to pole prodali za tolik. A ona řekla, ano, za tolik. Petr jí však řekl, proč jste se smluvili, abyste pokoušeli Pánova ducha? Pochovali tvého muže, jsou přede dveřmi a vynesou i tebe. A hned padla k jeho nohám, vypustila duši a tak dále, a tak dále.
Já jsem vám říkal, že jsme tady se bavili o trestech božích, že my jsme tady probrali několikrát tenhle ten příběh, že tohle patří k takzvaným exemplárním trestům, co se stalo. Jo? Existují exemplární tresty v Biblii, jako zkáza Sodomy a Gomory, jo? Jako Ananiáš a Zafíra. Už další pokrytci už dále umírali, jo? Jenom jsme varovaní. Jak to pán vidí vážně, jo? Když všichni pokrytci v církvi měli zemřít, tak nevím, co by se všechno sedělo, jo? Jestli by někdo zbyl vůbec. Takže každopádně, já naprosto věřím, že Ananiáš a Zafíra jsou v nebi, jo? Jako pokud neudělali nic jiného, tohle, protože jako my taky půjdeme do nebe, když jsme někdy pokrytečtí, je to tak? Oni akorát za to byli potrestáni okamžitě, jo? Bible nakonec říká, že máme soudit ti, kteří jsou uvnitř, ne? Ty, kdo jsou vně, ty bude soudit Bůh, jo? Takže oni byli křesťani, udělali chybu a dopustili se prostě jednání pod vlivem tělesnosti, jo? A ten jejich hřích byl hlavně v tom, že oni se přestali uvědomovat, že Bůh je přítomen v církvi. My tedy jsme si fakt měli uvědomovat, že tady Duch Svatý je. Všimněte si, oni přišli do církve, něco tam vykládali a Petr a Tomáš, vy jste lhali tady Duchu Svatýmu? Proč jste ho pokoušeli? Co jste to udělali? Jo? A všimněte si, jak my se někdy chováme v církvi. Jsme si opravdu vždycky jako vědomí toho, že Duch Svatý je přítomen? Že tady je Bůh? Dělali bychom některé věci, kdyby tady Ježíš seděl tady? No, víte, on říká, on je stejný, Duch Svatý, až přijde, je to alos parakletos. Jo? On vám říkal, kdyby řekl, Ježíš přijde do církve příští týden, osobně. On říkal, vy jste se vyparádili všichni normálně. Víte to? Ticho by tady bylo, jo? Normálně všichni by byli úplně připraveni, co Ježíš řekne, co udělá, jo? Ale my by se tak měli být pořád, protože on tady stejně je, Duch Svatý tady je. Akorát my ho nevnímáme, tak ho ignorujeme, jo? My ho nevidíme. Co nevidím, to prostě ignoruju, že jo, jsem materialista. A nevěříme Bohu, to je celý. A chápete to? Ale on tady je. A všimněte si, kdyby dneska mělo to fungovat jak s Ananiášem Zafirou, jako kolik by nás přežilo? To je taky důvod, proč jako nevidím důvod, proč by neměli jít do nebe, jo, Ananiáš se Zafirou, proč by neměli? Kvůli jedné chybě. Když jsme každý kvůli jedné chybě neměli do nebe, tak by jsme tam nešli nikdo. To nedává žádný teologický smysl, že neměli do nebe. Rozumíte, to byli věřící lidi, oni patřili církvi, jo, evidentně. Bůh soudil svou církev, nesoudil lidi v ně. Chápete to? Jo, vždycky lidi říkají, tam nevěřím, říkám, tak mi přijde nějaký teologický důvod, nebo jako proč, jako, nebo že v ten moment prostě udělali chybu, nebo v ten moment neuvěřili určité situaci, no, i to lidi dělají běžně, to křesťané dělají denodenně, jo. A takže, jenom jako nesuďme tak, jako suďme trošku víc sebe, jo, jako pokud budeme soudit sebe, jako soudíme Ananiáše a Zafiru, tak to možná bude lepší kapku, ne? To je mi hrozný, že? Takže vidíme znovu, že tady je zdůrazněno, že Duch Svatý je přítomen v církvi, že on velmi dobře slyší, co ty říkáš, že on velmi dobře vidí, když hraješ nějaký divadlo na někoho, chováš církvi a nějak jinak někde jinde, že on velmi dobře vidí, jestli si hraješ nějakou náboženskou komedii, nebo jestli to myslíš vážně, dobře vidí, že se chováš...